A já jsem Maki a vítám zase dalšího Minecraftu s Vendou. Hej, čus. Já jsem zase se potopil. Máme to trošku delší době, ale to vám vůbec nevadí. Dneska, jo, mám takovou nemilou zprávu. Náš domácí tam a ten krokodýl je nějak naštvaný. Už po mě dneska dvakrát šel. Ale počkej, já jdu zabít. Ne, nezabíjej ho, Vašku. Nezabíjí ho, když na tuhle tu zbraň jsem úplně zapomněla. No, novinky. Rozšířila se nám trošku farmu, udělala jsem tady cestu na druhou stranu, tady budeme něco pěstovat, je, ještě nevím teda co. Ale dneska chci těžit, protože jsem našla takovou strašně zajímavou věc a tu chci těžit s Vendou. Jinak udělala se nám tady, dojdi pas na druhou stranu, tady okolo krokodýlu. Ano, ano. Nechoď po mně. Tak jsem tady udělala naše krásné portály, mám tady rovnou udělaný i na, do nedru, ale ještě jsem ho nepoužívala. Oh, takže je to. Hustý. Jinak pak ti ukážu, kde si uděláš různý portály, protože mám tady portál, jak tady je nový, tak i zároveň v té vesnici, v té druhé dimenzi. Okay. Tak je hned tam, tam je taky prostě jeden portál. Ale čeho jsem si všimla ještě dneska, když jsem tady trošku se nudila, než Venda si stříhá video, jo. Jak jsme tady byli v této pevnosti, kde by měly být villagerové, ale nejsou tam, jak tam je kůň. No. Tak hned zatím jsem našla takovou, takovou zvláštní věc. Nevím, jestli tam bude stále, ale řekla bych, že jo. Ano, je tady. Je tady skeletonský kůň. Hustý. A ráda bych si ho ochutila, pokud by to šlo. Sedlo mám. Jsi? Nebo já? Já. Večku. Bo to je ve finále úplně jedno, kdo ho má, ne? No jo. Ne, ono to nejde. Jak to? Nevím, nejde na ní naskočit. Ale... A nechci prodat jabko? Jabko nemám, ale je krásný, bylo by skvělý, kdyby to... Jako ber domů aspoň, když tak, no, aspoň jak? Jako trofej. Jako vím, že tady je, jo, takže doufám, že tady bude i nadále. Jinak právě, což o to, tady je něco, jako skeletní. Oh. A jo, plný kostí. Tady ještě to jakoby, jo, to má být jako baráček, podle mě měl být, měl být, měl být. Ale je to zajímavá věc a toho skeletonského koně si určitě vezmu. A Vendo, máš vyprázdněný inventář? Moc ne, ale víš, čeho jsem si všimnul? No. Tady v tom oranžovém, no, tam je vesnice. Kde? A jo, vidíte? Ale ona bude, nebude taková ta vesnice v podzemí? Možná. Protože, podle mě jo, protože ty villagerové jsou šediví. Tak jako můžeme to zjistit, víte, že jo, dopadne. A když jsi dole, tak jsou vidět, a když vystoupáš trošku vejš, tak už vidět nejsou. Jo, pravda. Ale je to hustý, že jsou v takovémhle biomu, víš, jakože... Dobrý, tak to najdem pak. Jdem zpátky domů. No možná budou ty villagerové, nebo takový ty villagerové, co by měly být, jo, jakože... tady, v té kopci, tam je možná třeba, mohla bych je tam přesunout, to zní jako dobrý plán. Vyprázdni si pas inventář, půjdeme směrem dolů. Jo, já mám když tak baťoch, takže úplně v pohodě. Jo, když tak máš tady už udělaný krásně na bordel čestky. Bordel, už to tam dva, bordel čestky, takže krása. Tady jsem přesunula věci, co jsme měli z té nový dimenze, takže jsem tady rovnou udělala i ty čestky z toho biomu, nebo no, z té dimenze biomu. A zkusila jsem i enchantit, ale nemám 30. level, takže to nic moc nešlo. Trošku, jo, ještě tady to nemám dodělený, jak tak koukám, nevadí. Jasně. Jinak, asi si předpokládám, nemám nechávat žádný věci z té dimenze, víš? Ne, protože tam nepůjdem. Z té dimenze plus, ne, z té dimenze, dej věci sem. Už pozdě. Aha, dobře, tak já si byl se přede mnou, super. Máš to v tom bordelu, chtěla jsi do bordelu? No, Jo, chtěla jsem do bordelu, okej. Okay. Ano, ano, a ano. A jdem směrem dolů. Nech mi moji místnost, ještě tam nic není, já ještě nevím, já pár se radši kouknu, jestli v tajné místnosti něco není. Tajná místnost, která vlastně tajná není. No, dobře. Protože jsi mi o ní řekla, no, omylem. No, jasný. A teďka, jo, máme jít sem. Jo, asi ty jsi mi říkala o něčem, já už teďko vím, o čem jsi mi vlastně říkala, to tam se mi moc nechce. O čem jsem ti povídala? O stonožce. O stonožce, no jasný. Ne. Já jsem jednou večer mluvila tady o stonožce a vidíš tady to nad náma? Ne.
Pojď. Počkej, kde to je? Pojď tady po vodě. Já jsem tady totiž štědžila a trošku jsem si rozšiřovala. Kde jsi po vodě? Tady nahoru. Tamhle! Rozšiřovala svůj biom, jak to tak řeknu, svůj rajon, kam můžu chodit a těžit. A... Jasně. Now this is a dungeon, mi to napsalo. Ano. Hustý. A jsou tady spawneři. Je, hele, tam je creeper, pozor. Jo. Čážnu tady ještě k tomu. Ano, bacha, jsou tady takový ty červený spawneři? Spawneri. Já už to ničím. Dobře, tak si to nič. Kurňa! Já jsem Maki. Chtěla... Maki? Ano. Tak ty jako nemáš věci. A zrovna tady ta stonožka není, protože se nespawnula. Ale doufám, že na ní narazíme. Protože ne, by to nechci. Bylo skvělý. A dokonce jsem našla i takovou malou podobiznu tý stonožky. To bylo tak velmi skvělý. To ne, to nemůže být skvělý. Ne, tak fakt, máme. Flame? Hej, všechno ber, co se hodí. Leviathan map? Ne. Okay. Proč mám mapu s nějakým Leviathanem, prej? Nevím, jdu si udělat torčky. Tady když máš taky další ještě věci, to ještě jaký vem. Jo, nebo já si všechno vezmu. Jako vypadá to velmi dobře teda, musím říct tady. Velmi se mi to tady líbí. Jestli chceš, tady máš gold. Jo, dík. Dobrý, zatím dál tady nic není, no jasný zombíku. Tady předtím byla tak krásná obří stonožka, že mě fakt mrzí, že tady není. Já jsem rád, že tu není. Víš co, chci tu. Yeah, Maki music disk. Ne. Ty vago, jedný série se toho zbavím a on to najde i tady. Počkej, jak jakože zbavíš, těch to tam stále je? No já vím, ale... Ale prostě, hele, na seber taky, já to když tak pak budu vyměňovat s tím naším malým prdělou, jak za náma vždycky chodí. Okej, okay, počkej, hele, já zkusím teďko použít tohle. Teď se to dá využít taky takhle hezky. Věřím. Nice, porazil jsem ho. Good, já jdu osvětlovat. Takhle na dálku se mi to líbí, takhle ničit. No nevadí, já doufám, že je stejně na to trošku prostě další. Mám vajíčko k nějakýmu, mám dvě sedla by the way. Já mám tři sedla. Mám vajíčko k nějakýmu drakovi. Cože? No. Music disk je, paráda, že se tady nechala. Ne. Hele, koukej. Éder drak, počkej, čuč. Tak to je mega hustý vejce. Ale to je moje. Dobrý, hlavně ho plus hlavně ho ostraž. Budu ho strážit jako oko v hlavě. Ale to jako asi by mělo být všechno, protože podle mě dál to tady nevede. To je prostě, ale tady byla ta krásná stonožka, to mě tak mrzí. Já jsem tak rád, že tu není. Ale co jsem dál našla? Teďka nevím sakra, kde jsem to našla. No, to nevím. Tady to nebude, to bude dál. Našla jsem tady, neže dungeon, nebo tak, ale našla jsem tady krásnej, ježišmena, co je v klasickém Minecraftu, co najdeš? Nevím. Takový jako jediný dungeon, který tam snad je. Je ten zapomenutý důl? Jo, tak nevím, jestli jsem ho našla tady u mě, anebo u tebe. Ale asi bych řekla, že u tebe? Možná jo. Já vůbec nevím. Já myslím, že jo, sakra, nevadí. Tak vidíš, tak když tak do příště pro tebe tady máme připravený, nebo u tvý série máme připravený důl. Okay. Tady se mi moc do toho nechce upřímně. Je, to je monster. Je tady celkem dost, no. Vážně si, jo, to jsi sportnul. Já jsem se portnul, protože já jsem jich tam měl mrtě. Mm-hmm. To jo, nebylo příjemné. Jo, vidím. Tady to nevypadá moc dobře. Nevypadá to moc dobře, to je pravda. Urňa, on musel vybouchnout. To nevadí. Hele, mám silver ore, Maki. Získal jsem jako, no o, získal, pecka, tady jsem pecka, to našel. Pecka. To nevím, jsem našla zatím to, jenom trochu. Jestli se to vyplatí, jsem chtěl říct, no. Jinak ale problém podle mého gusta, tak je to, že tady teda docela dost lávy, jo, takže začínám se trošku bát, že to tady za chviličku někde vyklopím.
To by bylo celkem nemilé. No. Já jsem právě jsem se na tohle nechtěla moc pouštět, protože tady fakt hodně bylo tady monster právě. A navíc, zrovna se mi tady ukázal goblin. Nabízí tak něco dobrýho. Počkej, jenom to tady ještě osvětlím. A pak se kouknu. Zombík za mnou jde. Ano, takže já se s tím ještě nejíst. Maki, mám zapomenutý důl. Hej, tak aspoň, možná si našel ten, co jsem myslela já. Mám tě potnout? Počkej, ne, jenom zjistím toho goblina. Hele, za uhlí, tak to si vezmu. Uhlí není nikdy dost, jinak za kabel, to jsem dělala předtím, jinak vůbec nic moc. OK, takže portu? Asi můžeš. Za 32 emeraldů dostanu disk od něj. Je to možný? Super, Vendo. Tak jdem? Jo. Jdem to tady prohledat. Ze světlýho dřeva, to je celkem takový, nevím, ze světlýho dřeva málo kdy podle mě to najdeš. To jo, ano, to jsem asi se nikdy nepotkal. Já moc taky ne. A tady se ani moc dostat nedá, no, jenom tady potom můžeš jít nějak vejš, koukal jsem teďko tady. Jo, hele, prostě musíme najít nějak cestu někde a až bude něco zajímavého, tak uvidíme. Pěstka, hele, tak já se schválně kouknu, co tam je, i budu jako vozejk. Ironový pickaxe, torčky, lapis, iron a když tak nějaký kole, jestli chceš, a asi ne. Okej, našla jsem další spawner. Oh. Takže možná by bylo fajn se na mě potknout, protože je tady celkem i dost zombíků. Tak seš dement? Ne. Jsem, no. Ježišmarja. Dobře, tak pardon. Tam doběhneme sami. Jo, doběhnou, víš, jak to bylo daleko? Maki? Ještě ale než tam půjdem. Ne, na to tamhle. Ne, jenom čím má ten biom tamhle. Ten, vidíš ty krápníky tam? No, ty jsi ještě nikdy neviděl. Ne. Aha. Maki, tady nějaký šváb. Aha. Co to je? Taková malá potvůrka. Jaká? Nic, to ti nic nedělá, to jenom před tebou utíká v pohodě. Oh, bomba! Bomba? Jo, já jsem našel bombu. Hustý. Ti ukážu, počkej. Redstone neberu. Počkej, můžu ji použít? Můžeš ji použít. Což na mě, kde seš? No. Kde se? Jo, tady, ha. Takováhle bomba, hele. Hořím! Pojď sem, voda. Ježiši, co to tady bylo? Co? Tady je nějaký malej nevím co a ono to vybuchuje. Aha. Zajímavý. Já jenom probíhám rychle. Protože hledám svoji stonožku, kterou jsem stále nenašla. A teď prostě ji nenajdeš. Vyprázdnili jsme se s Vendou a jdem se podívat ještě do Nedru. Vendo, pojď tudy, aby jsme ho obešli. Okej, okay, já si myslím, že teďko říkala, proč sakra nemůžu jíst. Jím hrozně pomalu, vtf. To ti neřeknu. A jdem se do toho podívat, jinak jo, abyste pochopili tady mojí to, jo. Tady budeme pak dělat další portál a tady nevím, jestli ještě nějaký jiný portál, ale zatím se mi to líbí. Nevím, kde se spawnem. No, jakože velmi zajímavý místo, spavnuli jsme se instantně u piglinů. To v jejich bejsce. To je velmi dobrý nápad. že bych tady bylo celkem mrtě hodně. Jinak, nechci mě říkat, když se podíváš na mapu směrem tímhle tím směrem, vidíš tam nějaký divný černý hlavy s červenýma očima? Jo. A tam je zase něco žlutýho? No. Moc se mi to nelíbí. Ty jsi šel dolů? Dělám schody, počkej. Okay. Pomalu. Jenže už jdou po mně, jako jo. Počkej, tak já mám ten spear, vej. Čau. Ježíš, jak zakličilo to prase. Kolik oni mají HPček? Hodně. 50. No tak tady budu do nekonečna, ne? Ne, je v pohodě, počkej, už skoro ten brut. Je jeden mrtvej, dobrý, ještě dva tam jsou. Jeden je normální piglin a druhý je ten brut zase. Ale hlavně, že teda ten spear se ke mně aspoň rychle dostává, takže to ve finále... Jo, ale může mít. Tak. O, čestá!
Oh, hele, crossbow rovnou beru. Ty takový šípu. Tak to je hustý. Já mám jídlo. Je taky. Soul speed, okej. Okay. Obsidian, jestli chceš. A to je dobrý. Asi dobrý. A my se, to je všechno, asi bych řekla, ne? Jo, asi jo. A tu kuši si beru, si rovnou napnu. Okay. Jsem ready na ně. Počkej, my jsme si nedali ten, dojdeš ještě nahoru a dáš tam když tak waypoint. Počkej, to mám jako seskočit, jo? Jo, nevím co to... Viděli jste tu hlavu? Ne, jo jinak, ale co to je ten smoker? Čuš na to? No, já ty ježiš, tak tady budu hodně krást. Ale čum, to je... Čum, na tu hlavu! A jo. A dostaneš, to je zase dobrý jako na takový jako, jak to říct, farmení, železo jsem chtěla říct, jo, farmení, typo, no, bonu, co to bylo? Nevím. Wow, wow. Další se blíží. Jak to svítí, tady to? To je hustý strom. Maky, vážně. Dobrý, v pohodě, v pohodě, v pohodě, v pohodě. Asi umřu. Mendo, bylo mi ctí. Ne. Jako ten strom je fakt hustej. Řekla bych, že moc, ale jinak šum. Tady je i něco. O, to je hustý, co to je? Nevím. Zajímavý. Jinak dávej si prosím tě pozor. No. Protože je tady nějaká houba, co tě, jak to říct, hází po tobě nějakou infekci, teďka jsem od ní dostal infekci. Okej. Okay. A takže pomalu jistě zabijí, ale zase už to nemám, jo, takže je to zajímavý, jo? Smoker. Okej, okay. Jako dost zajímavý, já asi pro příště udělám schody tam nahoru a budeme pokračovat dál, jinak čum ty houby divně rostou z toho. Jako celkově je to tady takový divný. To je? Nevím. Jak to jsou, jak, fakt to vypadá jak houby, jako prostě vylejzají nebo rostou, ale vypadá to mega hustě. Maky těch piglinů, kolik tu je? Já je nevidím, ale vidím je na mapě. No právě, to stačí. Okej, okay. Tohle je... Nechceš mít pomoc na ty pigliny? No, já jsem to chtěla ukončit, já nevím kam si vlezl. Aha. Hm, super. To nevadí, Venda si dojde pro věci. Já to tady ale ukončím. A budu asi hodně lákavě těžit. A chtěla bych možná příště prozkoumat, a navíc se vzít ten strom, prozkoumat ale ten nether, protože si myslím, že toho bude celkem dost, když se podíváme na mapu. Oh, tak tenhle ten biom, ten musíme objevit lidi, takže příště se pustíme do tohletoho biomu, co je hned kousek, no kousek, já tam dojdu, že, takže to bude kousek. My se uvidíme další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.